Dobrý den, dneska jsem vedena k tomu nakreslit, zaznamenat, jak probíhá komunikace mezi lidmi vzájemná a jak si udržet sebe, jakým způsobem vlastně pracují a fungují energie a co mnozí nevědí, když jsou v interakci s druhými. Takže tady máme nějakého člověka. Proti němu dalšího. Kdy se potkají a probíhá mezi nima nějaká komunikace, oba dva mají nějaké své vedení, vnímají možná i nevědomně, samozřejmě každý do sebe nasává energie, ať už kolektivního vědomí, to znamená lidí kolem něho pohybujících se, tak chytá od nich různé gesta, názory. To všechno jsou energie. Jo, myšlenka, slovo, to je energie a ty lidi jsou nějak podle toho uspůsobený, zabarvený a jsou formovaný tím, kde vyrůstali, s kým žili, s kým žijí, co si sem na zemi přišli vykonat, s čím vlastně, s jakým úkolem. To všechno ovlivňuje barvu toho jedince a jeho vyzařování. Má pochopitelně vyzařování je dáno barvou nebo energií té jeho aury. A když se lidi potkají, tak každý má nějakou tou barvu. A nějak se říká a používá slovíčko vibrují. To slovo znamená, že vlastně je to fyzika, je to normálně změřitelné vědecky. Kdo má v sobě hodně strachu a z něho vyvěrající emoce, hněv, pýcha, žádlivost, cokoliv, tak vibruje nízko, má, jeho aura je tmavá a tak tento člověk je často svými pochybami o sobě samým srážen dolů a daleko snadněji k němu přistupují energie, které ho mohou vést k tomu nedobrému. Jo, aby si nevěřil, aby o sobě měl nízké mínění, tím pádem nevěřil druhým, nevěřil světu, myslel si, že je svět nespravedlivý. A to všechno ho ovlivňuje v tom, jak se chová, jak vystupuje. A oproti tomu člověk, který toho strachu v sobě nemá, je odvážný a oddaný s důvěrou životu, tak ten samozřejmě září, vyzařuje světlo, má ty barvy aury světlejší, hezké. A takovýto člověk tím, že je hezky světlý a optimistický a vidí více než ten, který je zamlžen, ta jeho mysl je zamlžená těmi strachy, pochybnostmi, ale i nedůvěrou v lidi a vidí ten svět zahalen v takové mlze a nepravdě. Když to člověk, který svítí, tak má tady takovou pomyslnou baterku a tím pádem může vidět daleko snadněji to dobré, ale i to nedobré, co k němu přistupuje. No,
Takhle je to ve velmi zjednodušené formě, kdy lidé, jak lidé spolu komunikují a jak dochází k tomu setkávání, protože člověk, který je nízko, tak obvykle je tak nízko, že ten člověk, který je vysoko, tak už automaticky jde pryč. Vůbec se s ním nebaví, protože si nemají o čem bavit, nemají stejné názory, obvykle už i vypadají úplně odlišně, protože samozřejmě s tím souvisí, jak vnímáme ten svět, tak i tu péči o sebe. Víme, že je to naše zodpovědnost se o sebe starat, cvičit, dobře jíst, i se oblékat tak, jak je nám dle naší barvy dáno a v čem se cítíme dobře, to všechno se odráží i na venek. A proto lidé, kteří jsou hodně negativní, tak i tak vyzařují a i tak vypadají, oblékají se, mají to zapsané v obličeji a celkově ten pocit z nich není dobrý. Nicméně, člověk, který si je sice tím světlem, ale nevěří sám sobě, tak taky tím, že o sobě pochybuje, tak má pocit, že kdokoliv kolem něho je lepší než on. A tím pádem se děje to, teď se dostávám k tomu nejpodstatnějšímu, co jsem vám chtěla říct, že vlastně i ty lidi, kteří jsou opravdu nízkovibrační, jo, tak on nerozeznává, protože on sám má o sobě nízké mínění, takže dokonce i člověka, který není tak, jak by si s ním mohl bavit, tak ho vnímá lépe než sám sebe. To znamená, že mu dává. Jo, dává mu tím, ať už úsměvem, že se s ním vůbec baví, a dává mu tu podporu. Což ale vede k tomu, že tenhle ten člověk, obvykle, jo, dávám takové příklady, tak ten člověk ještě víc sílí, protože vlastně dostává hezkou energii a sílí v tom, že je povzbuzen proto dělat víc tu negativní energii. A naopak, tenhle ten člověk, který je tím světlem, který o tom vlastně neví a pochybuje, tak ten pochopitelně slábne, protože dává tu svoji energii tam, kde nemá, vysiluje se, a tím pádem jde dolů energeticky a zabarvuje se do ještě větších pochyb, protože posiluje něco, co má být oslabováno. Jo, protože lidi, kteří se chovají jakkoliv arrogantně, pyšně, agresivně, tak ti lidé, když se na ně reaguje, tak jsou silnější. A jedině tím, že si jich nevšímáme, že jim nedáváme tu svoji energii, která se jim ukládá a samozřejmě díky tomu rostou, tak jim ta maska nebo ta skořápka může prasknout nedobrá jedině tím, že se jim nedá ten prostor
A oni mají pak možnost si zamyslet nad tím, proč se s nimi nikdo nebaví a nechce s nimi nikdo nic mít. A většinou volí cestu takovou, že buď to se zavřou a ještě víc se někde zapšknou, že nebudou umět se z toho vyhrabat. A zase přichází život, který jim potom na základě situací dává nějaké rány, aby si uvědomili a probrali se. A nebo už to je nutí k zamyšlení, aha, tak tady nedělám něco dobře, tak ležít nechci. A mají díky tomu tu šanci se této své vlastnosti nebo barvy zbavit a dostat se mezi ty lidi. Ale vždycky to musí být ta jejich práce na sobě. Nelze to tak, že vy k ním budete přistupovat a dávat a oni budou brát a vás to bude vysilovat. Vy vždycky musíte znát tu svoji mez. Pokud jste dostatečně silný a víte, kdo jste, tak pak vy můžete druhým pomoci, protože vy si kolem sebe vytvoříte jakousi, dejme tomu krabici, jak to nazvat, kde se budete držet a vaše energie nebude unikat, aniž budete, i když budete pomáhat. To znamená, vy můžete pomáhat, pochopitelně, ale musíte si být vědomi, kdo jste a proč to děláte a jenom v jaké míře, aby to tomu člověku pomohlo. Vy musíte být v tom nadhledu a nad ním, abyste měli ten přehled. Pokud však máte v sobě pochyby a nevěříte sami sobě, tak nejhorší, co můžete dělat, je někomu pomáhat. Protože tehdy máte pomoci sami sobě, abyste se dostali do té krabice v dobrém, do té své síly, do té stability, abyste věděli, kdo jste a nedocházelo k tomu, že budete pomáhat všem, jak dobrým, tak vlastně nedobrým, za nějaké dobré gesto jenom, za to, že se třeba na vás usmějí nebo něco, ale nebude to ta upřímná, správná energie, která by to měla být, protože tenhle člověk má být vděčný a s pokorou. Jo? Pokud vám bude od vás brát, a tak budete pouze živit to nedobré v něm. Jo? Takže to je důležité. Tu svoji hodnotu máme všichni v sobě. A to je další věc, kterou bych chtěla zde namalovat. Protože my, co se semka rodíme, omlouvám se za postavičku, je křivá, ale tak to myšleno nebylo. Tak se rodíme už s nějakou tady uvnitř sebe, s nějakou hodnotou. Protože my jsme si už prošli spoustu životů, tam jsme dostali mnoho lekcí, situací, zkušeností, nazbírali jsme informace a všechno máme v sobě a s tím se sem rodíme. To je naše hodnota. Je naší dušičce už dána. Samozřejmě s vlivy našeho okolí, výchovou, se ta hodnota buď potvrzuje a uvědomujeme si ji, anebo nám to ti druzí ještě víc podhrabávají, abychom si sebe nevážili, protože nás potřebují někde mít a oni nás nepotřebují mít ve své síle. Takže tady je nějaká hodnota, s čím my přicházíme. Nějak svítíme. Perfektní jsou ti rodiče nebo okolí, kteří vidí ve svém dítěti tu jeho hodnotu a umí ji vyzdvihnout a poukázat na ní a tomu dítěti dávat najevo. To se samozřejmě potom podepisuje na tom, jak to dítě bude jednat v životě dál. Pokud ale ty jeho dary ty rodiče pošlapávají, tak to dítě dlouho třeba nemusí tu hodnotu vůbec znát a vidět. A jak se to projevuje potom v tom daném životě? Když tu hodnotu o sobě nevíme,
Když ji máme pošlapanou a máme o sobě nízké mínění, tak v interakci s druhými lidmi, kteří se k nám nějak chovají, zažíváme bolesti, pokud se k nám nechovají samozřejmě hezky. Když se k nám chovají hezky, tak je to fajn. Beru to v tom, když někdo k nám komunikuje nehezky. Tak tady ta duše se ozývá a bolí. A tím nám dává najevo, halo, halo, aby jsme to slyšeli i tady v mozku, to se mi nelíbí, to nechci, to není má hodnota. A proto pociťujeme bolest. Proto cítíme, že něco se děje nedobrého. A teď zase záleží. Může to být na základě nějakého našeho minulého ublížení, které si v sobě neseme a ten druhý člověk nám to pouze na to poukazuje. To si musíme právě, to je ta práce, kdy si to analyzujeme a máme si vyhodnocovat. Jestli nám ten člověk, aniž by něco nám chtěl udělat, ublížit nám, a jenom nám drnká na to, jak se k nám někdo choval a nám se to nelíbilo. A nebo skutečně se jedná o to, že ten člověk poukazuje na to, že my nepoužíváme tu svoji sílu a nejsme si vědomi té své hodnoty. Takže tak jako tak bychom v tomto případě, kdy se k nám někdo nechová hezky a nás to bolí a neumíme s tím pracovat, je dobré si tu situaci opravdu vzít a zanalyzovat, proč se tak stalo. Stalo se to díky tomu, že třeba se takto ke mně chovali rodiče a mě to teď připomíná, tím pádem máme a vede nás to k odpuštění těm rodičům a odpuštění sami sobě. Abychom pustili tyto energie z dětství a při dalším setkání s člověkem už nás to bolet nebude, protože nebude mít na co poukazovat. A nebo je to v tom, že skutečně ten člověk nás vede k tomu, abychom si tu svoji hodnotu uvědomovali. V tom případě bychom si měli opět vzít ten náš čas a zamyslet se nad tím a umět říct si ne. To se mi nelíbí, asertivním způsobem, ne nějaké rozčilování, to samozřejmě nepřinese nic dobrého. Ale říct, hele, tohle se mi nelíbí, tohle mi nedělej. A pokud ten člověk dál pokračuje, tak už to je jeho vlastně zrcadlo, které on má pochopit a náš se to netýká, tím pádem nás to už nezraňuje. To je zase pro něho učení. Pokud tak se s tím člověkem potom už nemusíme ani bavit, pokud to v tom chování dál pokračuje. Ale každá bolest, která je nám způsobována, je vlastně v nás. Je to něco, co si sami způsobujeme. Ať už našimi nevyléčenými bolestmi a ublíženími z dřívějších dob, a nemáme je zahojené a člověk, který s námi jedná, na ně pouze poukazuje, to si vždycky musíme sami rozpitvat a vést, aby nás to dovedlo k té pravdě. To je ta práce na sobě, o které všichni hovoří. A nebo je to skutečně člověk, který nám pouze, v uvozovkách pouze, má tu naši hodnotu objevit, abychom si uvědomili, aha, tohle já přece nechci, tohle s tím já bytostně nesouhlasím. Takže přesto nepůjdu. Nepůjdu proti sobě, nepůjdu proti svému cítění a mínění. O to jde. Takže co je důležité z tohohle videa, které vám chci předat, je, že všichni tu hodnotu v sobě máme. To, že je různě potlačovaná, ať už výchovou, anebo dalšími jevy, je jistá věc. Ale pouze my jsme ti, co jim můžeme vynést na povrch a žít jí. Podle toho, kdo jsme, tak žijeme svou hodnotu. Takže
nesouhlasíte-li, nejste-li spokojený se svým místem ve svém životě vůči v interakci vašeho okolí, znamená to, že nežijete svoji skutečnou hodnotu, se kterou sem přicházíte. Kdo skutečně jste? Že se někde hrbíte? Že někde ustupujete? A proto vás ty jednotlivé ústupky dovedly do nějakého místa, kde si nezasloužíte být. Vy se tam zasloužíte být, protože jste si to sami způsobovali. Ale kde se necítíte dobře a máte možnost z toho vystoupit a změnit to. A to je to, oč tu kráčí. Že vy jste strůjci svého života. Vždycky, za každou cenu. V té situaci, ve které se nacházíte, tak je to proto, že veškeré ústupky, které jste dělali, byly proti té vaší hodnotě. Proto, když teď chcete a máte možnost určitě to měnit, jinak byste toto video neposlouchali, tak si s každým člověkem, se kterým máte v tomto životě nějaký blížší vztah, zanalyzujte to své místo vedle něho. Kde jste, ale kde byste ve skutečnosti být měli. A pomalu napravujte. Samozřejmě to může znamenat, že ty lidi, kteří vás někde potřebují a vy se z toho budete chtít vymaňovat, tak s tím nebudou souhlasit. Ale nebojte se do toho. Takoví lidé, kteří vám nepřejí to štěstí, abyste se měli dobře, do toho vašeho života ani v tom případě nepatří. Ti vás zbytečně oslabují. Takže to je to, co jsem chtěla říci. Interakce s druhými a naše hodnota. Jak je to důležité a jak to ovlivňuje to naše štěstí v tomhle životě. Protože když známe tu svoji hodnotu, jsme potom tím pádem obklopeni i správnými lidmi a můžeme dělat to, co máme dělat a může nás to samozřejmě dovést tam, kam máme být. A to pak budete přesně vidět, kde máte být, jaké je to vaše místo. Takže nechte se vést, je to samozřejmě cesta. Nekončící cesta. Takže pojďte a vydejte se na tu cestu tím, že se skutečně budete poznávat a uvědomovat si svoji hodnotu a obklopovat se tím pádem i správnými lidmi a být i ve správných pracech, situacích, které vás povedou dál. Samozřejmě, že život je učení a nekončící práce de facto, ale jít na tu cestu je to nejdůležitější. Bez toho to nejde. Takže přeji vám, ať se vám pomalými krůčky, i když teď to jde opravdu velice rychle, vede a povede se dostat na vaši cestu a tam postupně se léčit, čistit a poznávat. Mějte se moc hezky. Přeji, ať se vám daří.